In the heart of Daggerdale, deep within the ancient dwarven mines of Tethiamar, a great tower has been constructed. Its sinister existence has remained a secret until now. Its creator is an agent of evil known as Resless. In the name of Bane, Daggerdale will be mine. Česky by to bylo něco jako Kopky a draci, anglicky Dungeons and Dragons, značka oblíbených RPG, nejen tedy těch videoherních, ale i těch deskových. No a co se týče těch videoherních, tak tady máme další přírůstek s podtitulem Daggerdale. V redakci ho hraje a recenzuje Radek Friedrich. Radku, na začátku videa jsme viděli nějakého zlého pána a hodnou paní, kteří se tam dohadovali o něčem, co se jmenuje Daggerdale. Tak jestli bys mohl nějak ve zkratce posluchačům, respektive teď divákům téhle videorecenze říct, o čem Dungeons and Dragons Daggerdale vlastně je. Dá se to shrnout do jedné až dvou vět. Ten zlý se jmenuje Rezlus a postavil si takovou věž prázdnoty, z který chce ovládnout možná nejdřív Daggerdale, pak asi celý svět, a ta hodná paní mu v tom chce zabránit. Takže to je v zásadě v kotce příběh a hrdina, respektive čtyři hrdinové, se snaží do toho zasáhnout způsobem zabijeme Rezluse, bude mrtvý, svět je zachráněn. Řekl jsi čtyři hrdinové, tím pádem se naskýtá otázka, zda tahle hra nabízí kooperační multiplayer, případně v jakém zpracování. To je, abych předeslal hodnocení nebo můj vztah k té hře, tak kooperativní multiplayer je prakticky to jediný, co ji drží nad hranicí průměru až podprůměru, protože jako jedna, ne pořád z mnoha, podporuje i lokální multiplayer, to znamená dva lidi u jednoho počítače. Je to trochu komplikovaný tím, že tato možnost je jedině v případě, že máte dva ovladače, ideálně Xboxový, jedině tak si zahrajete lokální multiplayer. Pak ale podporuje onlineovej, a to je až čtyři lidi, partička čtyř dobrodruhů může hrát online kooperaci, tu kampaň nebo příběh prostě najednou. Mně to zní celku tradičně, je na téhle hře něco navíc oproti všem těm dalším generickým RPGčkám z tohoto prostředí? No tak chtělo by se říct, že je to podle čtvrtých pravidel Dungeons and Dragons, takže je to hrozně propracovaný systém, ale bohužel ta hra, jestli má něco navíc, tak jsou to chyby a nedodělky, takže to, co by mohlo být zajímavý, to, co ten multiplayer přidává, je zabitý tím, že je tam spousta drobných chyb, větších chyb, velkých chyb, a celkově to tu hru hrubě sráží, že průměr, bohužel, mohlo to být mnohem lepší. Je to mlátička, jak vidíš sám, hack and slash, ale furt se najdou staré hry, které jsou lepší. Taky koukám, že docela vázne optimalizace téhle hry, takže bychom to mohli nějakým způsobem ukončit. Podobný her je spousta, pokud jste milovníci Dungeons and Dragons, tak to asi bude vaše volba a vy ostatní se věnujte raději něčemu prověřenějšímu. Souhlas.